Dneska muzeum ve Vacenovicích, které vlastně spravuje Národopisná společnost Vacenovice, která se vám určitě tady ještě představí. Proč jsme se tady dnes sešli? Protože bychom vám rádi představili projekt Po stopách Havánu, který děláme společně se spřátelenou obcí Sobotiště. Tady máme jejich zástupce. Ten projekt obec Vacenovice začala připravovat už někdy v roce 2010 a vlastně, jak se říká, štěstí přeje připraveným, tak jsme opravdu pak našli partnery a ten projekt, teď už máme i podepsané smlouvy, takže snad ho zase, určitě ho zdárně dotáhneme do konce. Jak jsem předeslala, máme tady naši spřátelnou obec Sobotiště, s kterou tento projekt děláme, takže já bych ráda ty naše hosty představila. Takže začínám se, abych to nespletla. Vezmu to podle obžen, teda máme tady magistru Lubicu Kadlec-Velišovou, která je vlastně vedoucí projektová manažerka. Bakalářku Alenu Kalafutovou, která je asistentka projektového manažera. Magistra Dušana Horňáka, který je starostou obce Sobotiště. Pana doktora Svetozára Štefečka, který je zástupce starosty obce Sobotiště. A magistra Luboše Hazuchu, který je projektový manažer. Je mi velkou ctí přivítat i pana doktora Vladimíra Gašpara, který je vlastně ředitelem regionální rozvojové agentury Jižní Moravy, který vlastně ten projekt taky zaštiťuje. Takže celý ten projekt vlastně se podařil taky díky odborným garantům, které nám dělá pan doktor Jiří Pajer, kterého vy tady všichni místní velice dobře znáte, a paní doktorka Kalinová, která je zástupce vedoucího Moravského zemského muzea, kteří se teda pro dnešek omluvili, ale říkám, bez nich by ten projekt určitě neměl i tu odbornost, kterou vyžaduje, a to vidíte sami, že se jedná opravdu o velmi zajímavý projekt. Zahájení máme za sebou. Teďka je na nás, abychom vám představili obce. Já teď představím obec Vacenovice, poprosím pak pana starostu magistra Horňáka, aby nám představil obec Sobotiště a pak si teda řekneme něco ještě v rámci toho projektu. Takže já se pustím do těch Vacenovic. Budu sedět, tak doufám, že to umluvíte. Tak už můžeme zasnout, že? Můžeš, no. Já nemám ruku. Jak vám to vidět? Jelikož jsme ve Vacenovicích a jsme tady skoro většinou všichni místní, takže já tu obec proběhnu opravdu velmi krátce. Možná jenom obec Sobotiště je vzdálená asi 40 km od Vacenovic a leží u Senice, takže nemáme to vůbec daleko, máme to opravdu jenom za rohem. Vacenovice leží na kyjovském Slovácku. Kdo znáte leteckou mapu, víte, že máme velmi zajímavý tvar obce, kdy vlastně na sever je to jenom jedna ulice a na jih se rozvětujeme, takže to vypadá opravdu jako muří noha. Máme něco kolem 2200 obyvatel. Máte to tam napsané 130 hektarů lesa. Ta rozloha katastru je docela velká, když ze Sobotiště se určitě nemůžeme rovnat, ale to vám pan starosta určitě představí. Máme vlastně veškerou infrastrukturu, jsme zajištěni jak pro té kulturní, tak i společnosti.